zavedená obchodní společnost Surfin SRO se stovkami spokojených zákazníků z České a Slovenské republiky patří k předním hráčům ve svém oboru. Surfin poskytuje obchodní zastoupení nejlepším evropským i celosvětovým firmám z oblasti povrchových úprav. Široký sortiment otryskávacích a lakovacích technologií, barev, know-how a mnohleté zkušenosti dělají ze společnosti Surfin nejlepšího partnera vašeho podnikání. Společnost Surfin disponuje vlastním konstrukčním a projekčním zázemím. Dle požadavku zákazníka jsme schopni připravit konstrukční řešení celého projektu, následně zabezpečit jeho realizaci, včetně vyřízení všech potřebných povolení až po uvedení do provozu a zaškolení obsluhy u zákazníka. Zabýváme se dodávkami práškových a mokrých barev a dodávkami technologií pro otryskávání a lakování. Pokrýváme celý sortiment, začínáme ručními kabinkami přes velké komory až po automatické stroje. Surfin dodává individuálně navržené kompletní lakovací linky na klíč, odpovídající požadavkům zákazníka, včetně samotné montáže, uvedení do provozu a zaškolení obsluhy. Samozřejmostí je také servis po dobu celé životnosti zařízení a rychlá dodávka náhradních dílů. Z práškových lakovacích linek je jednou z našich nejvýraznějších referencí prášková lakovna v Albixonu, která patří mezi největší práškové lakovny v Evropě. Svým rozměrem závěsu délky až 9 metrů jsme schopni lakovat 9-metrové profily pro zastřešení v jednom kuse. Lakovna je vybavena 9-stupňovou předúpravou pro předúpravu hliníku i oceli. Lakovací linka obsahuje zpravidla tunel chemické předúpravy, průběžnou sušící pec, automatickou lakovací kabinu, vytvrzovací pec a pracoviště na věšování a svěšování výrobků. Důležitým prvkem je také dopravníkový systém linky. Společnost Surfin uvedla na trh, dalo by se říct, revoluční systém infračerveného vytvrzování katalytickými panely. To znamená, že v infračervených pecích využíváme k ohřevu a k vypalování panely, které emitují infračervené záření a tím zahřívají povrch dílu. Nespornou výhodou těchto systémů je jejich ekologická nezávadnost a ekonomická návratnost vložené investice díky nízkým provozním nákladům. Surfin nabízí také malé automatické či manuální lakovny, vhodné pro malosériovou či kusovou výrobu. Zákazníkům jsme schopni v případě jejich požadavku práškovou barvu upravit na míru domícháním příslušného aditiva, proto aby se upravily aplikační vlastnosti barvy pro jejich použití. V portfoliu firmy nechybí ani mokré nátěrové hmoty a technologie. Díky speciálnímu míchacímu Chromadex Centru jsme schopni dodávat stejné odstíny jako u práškových barev, což lze využít například pro dolakování místa po závěsu. Tyto barvy je možné dodávat také ve spreji.
Surfin distribuuje také široký sortiment závěsové a maskovací techniky od společnosti Amptmeyer. Unikátní možnost povrchové úpravy s možnostmi imitací dřeva, mramoru či přenesení jakékoliv fotografie či jiného obrazu na hliníkový podklad zajišťuje systém Decoral. Pro přípravu povrchů před nanášením barev se používá otryskávání. Dodáváme širokou škálu typů tryskacích zařízení. Od ručních, přes kabinové, až po zařízení s metacími koly se závěsem nebo s válečkovou dráhou v různých typových a rozměrových provedeních. Ovládací panely všech našich zařízení jsou řešeny pomocí intuitivní dotykové obrazovky. Cílem naší firmy je zákazníkům nabízet maximální možné služby. Disponujeme řadou vlastních servisních techniků, proto abychom byli schopni nastoupit k servisu v nejkratší možné době. Zpravidla všechny zásahy realizujeme do 24 hodin od nahlášení problému. Samozřejmostí je také rozsáhlý sklad barev a veškerého příslušenství. Díky tomu jsme schopni dodávat barvy a další materiál v nejkratším možném termínu. Surfin se účastní řady obchodních akcí a veletrhů. Od svého vzniku je pravidelným vystavovatelem na prestižním mezinárodním strojírenském veletrhu v Brně. Jeho výrazný stánek s řadou novinek je vždy lákadlem pro lídry oboru povrchových úprav. Surfin, váš partner v povrchové úpravě.